Nazdar lidi, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska tu máme nahoru s jménem... Hra s jménem Don't Touch Any... Ne, takhle. Please Don't Touch Anything. A viděl jsem u Backstaxe hashtag no copyright. Jenom se mi prostě ta hra líbila. Tak jsem se rozhodl, že ji prostě natočím, ne? Proč sakra ne? Čus, kámo, potřebuju si... Jo, že potřebuje na dokoupelné, jakože... Na záchod prostě, jo? Mám techniku, počkej. Čekej, co je tamhle panel? Prostě tady stůj a hned se zpátky. Ne, se šahej. Počkej, se vrčit zpátky, ne? Já jsem měl začátek, že vím, že tady to tady jediný je, a pak jsem si že tady to jsou nálepky těch filmů, a já jsem to dál nehrál. A tady už dál nevím, ok, já bych prosím spolu na tom. Animátor, to zvládám. Je to tak, jsem full screen. Já jsem full screen, nice. Ne, co to albumu, ok, to je startno. Takže... 1, 3, 3, o je. Tady, ne. 1 rovná se 1 rovná se 2, 1. Co tady to? Můžu si něco dělat? Dostává dál to prostě dost... Já se byl to mám zmontovat. A do prdele. Když už se tohle nepoznat, to modrá, červená, modrá, červená. Modrá. Tak náhle to zpomalovat dál. A to je rozpad. Je, jsem kladivo. A rozbil jsem to. Tak to je startu. Dá se rozpomovat tlačítko. Fajn. Takže už to nemůžu nic dělat, takže mám tady kladivo. Já to rozbiju. What? Co je? Jsem tady zpátky omlouvám se tam střichal, bylo to kvůli tomu, že jste z toho taková nehezká věc. A nehezká věc kvůli tomu, že tady prostě spolu hra, ukazuje se mám trojhán, prostě tady mám nový konec, tady už mám 3 konce. Nice. Co tady to? Já tady... To jsem se všiml. Takže už víme, že už mám dneska to kladivo. Nechci mě kouknout. Ne, tady je restart. Ne, to odpalí. Já to tady jako. Šroubu. Nevím, že to. Co to je? Nevím, že tady to. What? Co to je? Ty zmrde. To máme určitě asi zmlátit. Co to je? Parchante. Jo, jak to se mlátí. Tak pojď sem. To zmlátím jak nic. A pojď. Tak pojď, hajzle. Co to se nás teče? Počkej, to musíme stihnout, než se to restart. Ne, on to doteče a on to rozbije restart. Hajzle. Yes! To je nejlepší. Švrcej parchant. A já jsem tady dostal žádný konec? To není žádný konec? Nebo jsem ještě nechal něco udělat? Nechal, nebo... Počkej, můžu tady na to se kliknout? Jo, můžu!
A o tady tomu vím, co to je, o tady tomu už vím, co to je, to jsem už, toto byl trailer, že musím čekat do půlnoci, musím nastavit hodiny na půlnoc, vím to, takže to pak uděláme, ale nejdřív to já pokračuji. Ale počkej, jasně, na to kliknu, co to je? Hej, to je, to je tady to! Že by. Oh! Jo, nice. Yeah. Okay. Let's actually don't do it. Pisano larga. Já už možná vím. No, ceno. Co je prákno se z těch písm? Ty vole. Já nevím, co je prákno. Ale pochopil jsem to asi dáme třeba 2. A. Co z toho brát? Takhle. A. Proč takhle? A dál už jsme prostě nepadli, že nevím, co nám poká. Ok, otevřeli jsme se teď ten panel. No. Jdu na tenhle konec, teď jsme nedodělali. Tak pojď. Už to bude. Ne. A pojď. Počkej, ne, to tady to nechce. Dobrý, pojď. Co tady to? Nebude jen tak podle mě. Jde tu na hajdu. Nechce. Instructions. Což se ani počkáme, he? Zkusíme ani počkat. Zkusíme ani fakt počkat. Třeba dostanu tu něco. Jo? Tak počkáme chvilku. Možná se myslím, že budeme trošku do života. Takže počkáme ještě takovou minutku, jo? Že třeba, dáme si to do života, jo? Šel jednou Bobík a Bobík jsem řekl, že je prostě Bobík. A možná zkusím startovat. A teď to nechám, ty nejte můžu. Byl prostě malý Bobík a Bobík si řekl, že bude na záchod a jak bude na záchodě, tak se posral. Tadadá, konec příběhu. Nevím, co se ještě můžu teda říct, ale plán tady teda žádný nekvalifacio není. Protože fakt nevím. No, ještě někdo nepřišel. OK, tak jdeme to udělat, takže třeba. Jo. Já zmáčkám tlačítek, nějak jako předtím. Ale co když? To je 1, 3, 2, 3, 1. A pravou stranu. Bende. Víš, to si pamatuju. Ne, to taky. Počkej. Já to znám, ale. Tuhle část fakt už znám. Tuhle část znám.
Ale jsem tam záchodil. Typnu se. Nic. To je náhodou. Ale nám napísano. Napísano. Zkusil to napísano, ale to vlastně tak nepůjde, že? No vlastně půjde. To startuje. No nepůjde, to napísat to ráno, že? Dobře, jedno. Dobře, já jsem správně tady to. Písano bylo moc jednoduchý, že jo, takhle. I, S a to se ta A. A ne, to bylo tady to. 4 písmy. No, co je tady to? 8, 2 plus 3. 2? Ale, takže, děláme to 8 a 2. 8, 2. A 3, 2. Počkej nás čas. No to byl na měsíc. Chudáčka. Sorry. Jdem dál teda. A i pořád tady nemám konec toho tlačítka. Já už dneska začínám. Takhle. A co jsem to vlastně podělal už? Co jsem to vlastně už udělal? Jo. 1, 3, 2, 3, 1. To se dostalo. Sama je to málo, ne? A značka. Ne. 8, 2, 3, 2. A 2. Jsem byl vyhladil celé město. A udělal jsem z toho slova. Já mám už tam cíl. Nice. Tlačítka. To mě vždycky bavilo. Tohle tlačítka po celém poutě. Ne? Thank you for cooperation. You got the job. Dostal jsem job. Jo, to je kartičku. A ne. Já jsem si nepozvyk. Pryč, tady nechci. Co to je to? Doprava. A já mám plán. Nemá to svoje, co se tady s tím, ale dostal s tím druhým ještě. A já, doprava. Ne. Tady bude určitě mít svoje s tím druhým. Jasně. To je úplně jasný. 1, 3, 2, 3. Ne. Ne. 1, 3, 2, 3, 1. Doprava. Co? Nejlepší, ale kombinace. A já vím, ještě takhle.
se s tím. Počkej. 1, 2, 4, 3. Já jsem věděl, že to je. Co si tam jako dělat, ale? No a teď to teď dělají. A tam si pro, že jo. Bender. Bender, no jasně. Bender. Já jsem freakoutu, je. Teď by se mohl dělat Bendera, teď bych se tady fakt potřeboval. Určitě věděl, jak na to. No, to už něco neměl. No. No, to je fakt to Leonardo určitě. No. Nevím, že jenom to mimo ně. To je fakt jsem to ještě nedostal. Jo, já jsem to ještě stihl. To prchám s Martin. Já jsem to ještě nedostal ten konec. Co tam mám ještě udělat? Co mám ještě udělat, dámy a pánové, prosím. Tohle let's play bude mít něco málo přes 10 minut, ale vůbec nevím, s tím cílou dál. Ale vím, že na to hodně lidí se teď koukal, mám pár videí na Evo, takže kdybyste chtěli, napište do komentářů či lajkem. Víš, že mám teď má neprostě do to, ale to nic neznamená, vůbec nic neznamená. Tak, kdybyste chtěli... What? Počkej, co to bylo? Co to? No to tady to znám, to dobrá hra. Jo, takhle. Vím, jak to pak chci třeba. Jo. Schnitzli. Nice. Dobrý, easy zatím. A jestli jste chtěli videa z Mortal Kombatu, dejte mi vědět v komentářů. A nebo jestli chcete dohrát tuto hru. Hashtag no copyright Patrixa. No, ale zbytě pardon. Když za vás mám věc, ale nevím nechci. Ale mějte se. Čus.